Radost z pohybu, přirozenost cvičení pro získání a udržení stability těla a pohybové koordinace, počáteční rozcvičení s jistou dávkou nezbytného drillu a organizovaného nástupu cvičenců. To vše je dnes retrospektivním pohledem do doby rodičů a prarodičů dnešních dětí. U mladé populace tělesná výchova koliduje s jinými možnostmi vyžití a dokonce je v některých směrech tato tělovýchova poměřována mírou současných svobod, dobrovolností volby. Užitečnost dříve používaných metod pro osvojení návyků a jejich připomenutí má za cíl právě tento dokument, kde se na chvíli ocitneme zpátky ve zmíněném čase.
Na filmu se podíleli kamera a střih Zdeněk Huňák, režie Jaroslava Chlupová, kostýmy Soňa Špoková, kulisy Základní škola Sirotkova v Brně, maskérka Vladimíra Knoflíčková, hráli učitel tělocviku Petr Kovář, žáci mladí basketbalisté SKB Tišnov a SK Žabovřesky. Další spolupráce: Barbora Vychopeňová, Eliška Suchánková, Martina Knoflíčková, Zdeněk Nevrlý, Monika Herzogová, Hotel International Brno. Děkujeme www.lokomoce.cz.